24. května proběhl již 10. krajský den včely a mladých včelařů v ekocentru Oldřichov v Hájích. Akce je připravena nejen pro včelaře, ale i pro rodiny s dětmi, které stráví příjemný den a poznají mnoho zajímavého ze života včel. Letos probíhá jako tradičně už krajský den včelí, letos už je to 10. ročník, no tady v Oldřichově, akorát je takový to, že to počasí není takový, jaký bychom si přímo přáli, jo, kdyby tady bylo aspoň jako včera, tak bychom tady měli podstatně víc návštěvníků, ale i tak je vidět, že už se to mezi lidma dost jako objevilo, že teda tady je co k vidění a k mání, tak i tak tady lidi jsou. Začíná to, když se sem přijde, tadyhle u vchodu, tak tam jsou živý včely, kde přítel Moravec ukazuje ten, jak ty včely se chovají v úle, co tam mají, i matku je možný tam vidět a všechno. Potom tady jsou další akce, tadyhle probíhá jako s dětma soutěž, kde mají poznávací soutěž, dostanou kartičky, obcházejí celý areál a vypisují tam správné odpovědi, které jsou, za to pak jsou vyhodnocený. No potom je tady možný vidět stánky, kde teda se vystavují včelí produkty a je možný si je i zakoupit. Je tady výrobní družstvo Ještěc se všema pomůckama, které jsou potřebné pro včelaření. Ekocentru nechyběla ani prodejní výstava včelařských pomůcek a výrobků z medu. Pořadatelé zařadili také do programu vyhodnocení letošního ročníku dětské výtvarné soutěže ze života včel a zajímavé tvůrčí dílny.